Nazdar Háječku, jak se máš, jak se daří? Dneska špatně. Čím to je, co se ti stalo, kočička tě nějaká nechala, nebo proč? 2 mi nechali. 2 kočičky, a nebyly to kocouři náhodou? Já nevím, jedna byla přešitá. Takže máš rád přešité kočičky, nebo jakou barvu kočiček máš rád? Černou. A proč máš rád černé kočičky? Vzrušují tě ta černá barva, nebo jak? Černá zvětšuje, nebo zmenšuje. Takže máš rád velké věci. Dobrý, to necháme bez komentáře. Co si myslíš o tom, jak jsi božral na Čestivou oslavě narozenin? Nic moc. Jak jsi tam motal, no, jak jsi šel na most a málem si spad z mostu? To je hustý. Ne, mě jsme o tebe strach. Myslíš si, že máš šanci vyhrát naší anketě o nejvíc sexy kluka ze třídy? Jaký? No na Svobodném Gimplu přece je anketa. To je nějaká drobná stránka, ne? Ne, to je úplně hustý. Myslíš si, že vyhraješ? To ani neznám. Dobrá, nevadí. A myslíš si, že máš šanci vyhrát teda? To jasný, že ne. Kdo myslíš, že vyhraje? Kdo je podle tebe favorit? Nějaká kočička. Takže Háječek. Dobrý, děkujeme. Nashledanou.